Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Huňáč a v dnešním videu se podíváme na 10 nejdražších virtuálních věcí, které byly doposud prodány. Tak, pojďme na to. Naši 10. pozici obsadil Revenant Supercarrier ve hře EVE Online. EVE Online je sci-fi hra vyvíjená od roku 2003, kde jsou hráči piloti vesmírných lodí a prozkoumávají vesmír. Mimo jiné mohou s ostatními bojovat nebo obchodovat. Ve hře můžete pilotovat desítky lodí a jedna z nich, Revenant Supercarrier, přišla jednoho hráče na $9,000, což je asi 206,5 tisíc korun. Hráč si myslel, že to bude výhodná koupě, ale v roce 2007 byla jeho loď po útoku jiného hráče zničena a nemohl ji obnovit, tudíž díky tomu přišel o $9,000. Na 9. místě se umístila Zeuzo's World of Warcraft. WoWko je fantasy MMORPG hra, která má pořád od data svého vydání 23. listopadu 2004 živou komunitu a patří mezi legendy PC her. Jedna z postav, která nese název Zeuzo, se umístila v našem žebříčku. V roce 2007 si totiž hráč s přezdívkou Shax koupil tuto postavu za neuvěřitelných $10,000. 8. místo obsadil Palcát ve hře Diablo 3. Diablo 3 je podstatně mladší než ostatní hry v dnešním výběru, přesto může být pro některé z nás předchozí díly nostalgickou vzpomínkou. 15. května 2012 spatřilo Diablo světlo nákupáků a hra se stala okamžitým hitem. Také patří mezi nejlépe prodávané hry planety. Vždyť se za pouhý den prodalo 4,7 milionů kopií. Navíc hru vydalo oblíbené studio Blizzard, stojící za výše zmíněným WoWkem. V této akci RPG adventuře můžete hrát za 7 postav a také můžete mít téměř stovky zbraní. Jedna z nich, legendární palcát s vymaxovanými staty, byl prodán online, a to s cenovkou $14,000. V přepočtu 321 tisíc korun. Na 7. místě se umístil meč do hry Age of Valen. Age of Valen je MMORPG hra s historickými i fantasy prvky. Tato hra odehrávající se v Číně byla vydaná v roce 2011 a je free to play. To ale neznamená, že si za některé věci nepřiplatíte. Právě jedna z nich byla v prosinci 2011 v aukci, ale meč byl přidán až na jaře následujícího roku. Kolik takový meč vlastně stál? Neskutečných $16,000. S 6. místem začíná ta pravá zábava, jelikož se cenově začíná velice odlišovat od ostatních zatím zmíněných itemů. No a vlastně v tomto bodě nemáme pouze jednu věc, ale celkově více itemů z jedné a té samé hry. Řeč je o skinech do hry Counter-Strike Global Offensive. Legendární CSGO je známé i díky svým velmi hodnotným skinům, díky kterým vzniklo i spoustu skandálů, o kterých se můžete dozvědět z mých minulých videí. Ale zpátky ke skinům. Přestože nejdražší z nich Dragonlord nyní stojí kolem $15,000 a to v té nejlepší kvalitě, najdeme jednotlivce, kteří byli v minulosti ochotní zaplatit i $30,000 za některý ze skinů. Na 5. místě se umístil Ethereal Flames Wardog ze hry Dota 2. Dota 2, hra vydaná v červenci 2013, byla vyvíjená firmou Valve Corporation a patří mezi nejhranější hry na světě. V roce 2013 se díky chybě ve hře některým hráčům do ruky dostal takzvaný růžový pes. Do hry byl přidán jakýsi pes, který růžově svítil, ten ale do hry údajně neměl být přidán a jednalo se tedy o jakýsi bug. Navíc tohoto hounda dostal jen špetka hráčů a vývojáři psa hned odstranili. Jenom té hrstce hráčů, kteří ho již vlastnili, byl ponechán. Po opravení chyby tohoto psa vlastnilo pouze 5 hráčů. Jeden z nich v listopadu roku 2013 prodal tohoto psa za $38,000, což představuje asi 673,5 tisíce korun. V té době to bylo dokonce 912 tisíc korun. Člověk, který tohoto psa koupil, však velmi prodělal. Již za měsíc totiž měl podle Imaginary Marketu cenu pouhých $4,000, což je ale stále kolem 91 300 korun. Kupce může těšit pouze to, že pes se ve hře znovu neobjeví a tak má unikátní předmět. Na 4. místě se umístil Amsterdam ze hry Second Life. Second Life je hra stará téměř 16 let a jednalo se o hru, kterou byla inspirována současná hra The Sims. V roce 2008 bylo ve hře registrováno 12 milionů hráčů, kteří dohromady utratili zhruba 30 tisíc korun, tedy až do té doby, než byla vytvořena napodobenina města Amsterdam. Toto město se stalo ve hře velmi oblíbenou atrakcí, jelikož se tam nachází takzvaný Red Light District, kde hráči mohou dělat věci podobně jako v GTA 5, kde jsou
jsou strip kluby a prostitutky. V roce 2007 jeden Nizozemec vyhrál aukci na eBay a Amsterdam byl jeho. Kolik ho to stálo? No, $50,000, což je v přepočtu asi 1,148,300 Kč. Připočteme ale k tomu inflaci, zaplatil určitě o desítky tisíc korun víc. Hra Entropia je rekord sám o sobě a zbylé položky byly prodány právě v této hře. A proto by bylo dobré, abychom si o této hře řekli něco víc, než o těch předchozích. Entropia je sci-fi MMORPG hra, vydaná 30. ledna 2003, běžící na CryEngine 2 a vyvíjená studiem MindArk. Entropia používá Real Cash Economy, což znamená, že pokud si za 100 korun koupíte přesně odpovídající počet herní měny, bude mít herní měna hodnotu 100 korun. Virtuální peníze PET nebo tedy projekt Entropia Dollars lze převést v poměru 10:1 na americké dolary a zpět. V roce 2004 byla zapsána do Guinnessovy knihy rekordů pro nejdražší prodaný herní předmět, konkrétně Ostrov pokladů, a to za $26,500. To je ale pouze špička ledovce. Ostrov si tehdy koupil 22letý Australan. V roce 2008 byla Entropia do knihy rekordů zapsána znovu. Vesmírný resort Club Never Die totiž koupil spisovatel i gamer John Jacobs, a to za $100,000. V roce 2009 se hra znovu zapsala do knihy rekordů. Byl prodán Crystal Palace Space Station. Tato vesmírná zastávka stála kupce v online aukci neuvěřitelných $330,000. Pokud jste se ještě nestratili, tak si pamatujete, že John Jacobs koupil klub Never Die za $100,000. A možná si myslíte, že je hlupák. Pokud ano, šaredně se mýlíte. Jacobs totiž v roce 2010 tento resort prodal skupině hráčů za $635,000. 14,591,000 Kč. Největší podíl byl $335,000. Takže John Jacobs vydělal asi 12,294,000 Kč. A nadcházející rok se starý rekord musel znovu přepisovat. V roce 2011 byla v Entropii pouze jedna planeta, Calypso, a ta byla po oznámení dalších dvou prodána. A to znovu v aukci. Ptáte se za kolik? $6,000,000, což je 137,867,647 Kč. S inflací ještě o stovky tisíc víc. Přijde vám to zbytečné? Na planetě Calypso totiž do té doby hráči utratili asi $428,000,000. 9,834,332,000 Kč. Takže se mu těchto pouhých $6,000,000 brzo vrátilo. Tak co, dámy a pánové, říkáte na tyto prodané itemy? Zdá se vám to přehnané? Kolik jste vy nejvíce utratili za předměty ve hře? Napište mi to prosím dolů do komentářů. Pokud tam rozjedete nějakou diskuzi, určitě si milé rád většinu pročtu a na spoustu komentářů také odpovídám. Takže jen z chuti do toho pište, ať mám co číst. Pokud se vám, dámy a pánové, video líbilo, přišlo vám toto video zajímavé a dozvěděli jste se, kolik stál ten nejdražší herní item, sdílejte prosím toto video mezi kamarády na sociálních sítích, jelikož přece i je bude zajímat, kolik byli lidi schopni zaplatit za hloupý item ve hře, když to řeknu zjednodušeně. Pokud chcete další podobná videa, budu rád, když budete odebírat a lajkovat. Samozřejmě odběr a zvoneček je pro vás, aby vám neuniklo žádné nové video. Stejně tak follow na mém Instagramu, kde se jako první dozvíte o mém novém videu. A také tam dávám relativně dost zákulisních věcí, takže se doopravdy vyplatí mít tam follow. Tak jo, já se s vámi pro dnešek loučím, mějte se a u nějakého dalšího videa se opět uvidíme. Tak zatím, ahoj!